Existují vůbec v Česku ještě politici, kteří mají smysl pro humor? Ano, ale v soukromí ti lidé bývají mnohem ještě vtipnější a šamletnější než před tou kamerou, protože nevím, kolik politiků u nás je, kteří nepodstupují mediální trénink. Přijde mi, že dnes už ho má kde kdo. A vlastně my novináři jsme nejlepší trenéři, přestože my bychom je dělat neměli a myslím, že je moc neděláme. Tedy můžu mluvit za své kolegy a za sebe. A často ta maska, se kterou předstoupí před televizní kameru, je dost odhadnutelná a moc se za ní nedostanete. A vlastně ty věci, které ve 168 hodinách pouštíme, tak tam jsou jaksi demaskování, trochu tam vypadají. <laughs> ne, ale, ale, ale řekněte upřímně, když jste se bavila s jakýmkoliv politikem v průběhu posledních pěti let, řekněme, Rozesmál vás některý upřímně. No, ale to třeba pomocí vtipu, který nemůžu tu říct před 22. hodinou. Jasně. To už ano, kdo být vypráví z prosté vtipy? <laughs> no, ro, Báro, já se z politiky potkávám strašně minimálně. Jo? Nechodím ani na stranické večírky. Vlastně na plac chodím už hodně málo. Vybavím si, když jsem byla točit nějaký rozhovor s jedním z předsedů a křičel na mě hrozně moc. Vlastně ono to je v mém případě už trošku kontraproduktivní. Já vím, že mě moc rádi nemají. Vím, že když jsem byla na materské dovolené dvakrát, to bylo vždycky půl roku, tak měli docela radost. Nebo aspoň to říkali. Ano, psali vám vzkazy na Twitteru, vydržte, vydržte, no. <laughs> mě nechoďte práce. Ale, ale, ale teď takhle, to by bylo nefervuči kolegyním, které to během té materské dělali, protože ten pořad vypadal hodně stejně. Ale nějak ti politici už mají na mě pivku. Vlastně už od doby, kdy jsem dělala parlamentní zpravodajku, tak... Samě je nějakým způsobem iritovala asi stylem otázek, který dávám. Přiznám, že není úplně asi příjemný, ale domnívám se, že to je tedy ta práce. No ale o té doby, pardon, se přece poslanecká garnitura dost obměnila. <laughs> ta pověst zůstala. <laughs> A faktem je, že politici náramně kvitují, když se do toho pořadu dostane nějaký jejich politický konkurent, tak to je demokracii učiněno za dost, takhle má fungovat veřejná služba správně, bravo, braňme českou televizi. Ale jakmile se pak do toho ledáčku dostanou oni sami, tak to už je jiná káva, jo? Tak to ano, už jsme etičtí. Ano, ano, nepochybně <laughs> český rozhlas má podobnou zkušenost. Ale to. počkejte, já vás nechci moc kormidlovat, ale přece jenom, tak kdo tedy je šarmantní a vtipný mimo kamery aspoň? No podívejte, že bych tu vystavovala nějakou pozitivní vizitku nějakému konkrétnímu politikovi, to rozhodně neudělám. To v žádném případě. Protože pak mě napíše ten další, že je také šarmantní a měla bych to říct i o něm a možná to je pravda. Jestli chcete, tak vyslovím něco kritického na někoho, ale že bych tu říkala, že nějaký politik je zábavný, to se mi moc říkat nechce, protože i to na voliče působí. A ať si to ten volič přebere z toho vysílání, ale abych já tu vyprávěla nějakou historku ze soukromí. Já nechci historku, ne... já chci vědět, kdo je vtipný. Kdo mi přijde vtipný, uh, dobře, tak jo, tak já, tak třeba vtipný mi docela přijde Miroslav Kalousek, i když... Jsem čas... čekala, jestli jeho jméno ale je to, Ale je to sprosták zároveň, on často říká vtipy, uh, které jsou sprosté a... A všichni se jim smíjí. Uh, jo, one bývají trefné, protože uh, Kalousek uh, má opravdu dara řeči jako politik a to... Když sledujete plénum poslanecké sněmovny, tak takových lidí tam není mnoho. A ti často, ti, kteří to umí, tak vystupují za tím mikrofonem. A Kalousek patří k těm, kteří jsou zdatní už taky je v té politice dost dlouho. Že? No a... Někteří jsou tam dlouho a zdatní nejsou. Uh, ale ono, uh, takhle politika je hodně o tom retorickém výkonu, ale není samozřejmě nejzásadnější. Kvalita toho politika se taky pozná podle toho, jak hodně pracuje ve výbrojech, podílí se na těch zákonech a podobně. Jo? Ale, ale fakt je, že ti zdatní rétoři mají nespornou výhodu před ostatními a pokud do toho ještě mají smysl pro humor, tak bod navíc. Ale třeba Konkrétně u toho Kalouska to moc nefunguje. On je dost jakoby, polarizační postava české politiky. Vlastně on funguje jako takový červený hadra. Ostatní používají jméno Kalousek. Ale to jsme jako si všimli. Na... U něj už je to až v extrému, že cokoliv ano. udělá, tak je použito proti němu. Mě by Ale... zajímalo, jestli on s, s nějakým. Uh, expertem na politický marketing řeší toto, jestli je to ještě překonatelné, protože on je opravdu, on opravdu patří mezi, ve stávající politice mezi ty politiky nejvíc negativně vnímané, podle mě. Já si nepamatuji aktuální žebřík popularity u politiků, ale nepochybně kalousek v té špičce není. Na opačném konci, myslím spíš. Je to pravda, tý, což na jeho vtipnosti ovšem nic nemění. Jestli tím chceme říci, že čím je politik vtipnější, nemusí být tím oblíbenější. Tak hmm. to je pravda, samozřejmě. <laughs> Ale právě u toho Miroslava Kalouska máme třeba je jedna scénka, protože často, když puštíme scénky, tak zvažuji pro a proti ve smyslu, jestli tohle ještě můžu nebo ne. A zrovna u Miroslava Kalouska máme jednu scénku s archivovanou, kdy jsem u té scénky napsala, jako odkaz budoucím generacím, <laughs> protože je velmi vtipná, on tam je právě nějaký velmi sprostý vtip, ale opravdu hodně sprostý, ale zároveň je politický, takže to fakt sedí, jo. Ale mm, pravdou je, že on se u toho ujišťoval, že není natáčen a shodou okolností prostě ta kamera jela, aniž by to byl záměr. No, takže jste molhali prostě? E, ne, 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 spíš to ten redaktor nevěděl a prostě se to nahrálo, protože to bylo těsně před tím rozhovorem, ale on se na to výslovně ptal, e, takže prostě... E, a ještě, a ještě do toho, ten vtip byl tak strašný, to byla taková hruza, že to je opravdu schováno jen jako odkaz no. budoucím generacím. Tady poučení pro politiky snad by mohlo být, že se nikdy neptám, jestli je kamera zapnutá. A protože počítám s tím, že je pořád zapnutá. Přesně tak. Politici jsou velmi často překvapení, tak, že tak, tak. kamera nahrává.